Tak lidi, zdravím u dalšího dílu na hru Far Cry 5. No a my teda doděláme ještě ty zbývající úkoly, co máme dostupný tady v téhletý oblasti, takže se rovnou jdeme mrknout na jeden z nich, takže let's go! Shits raided my place trying to kill my Peaches. Now she's raced off for her revenge. If I know Peaches, she's gone off to chow down on those hippies. She's probably lounging at the nearby campsite. It smells like armpits and processed meat down there. So those Eden Project losers can't be far away. Go on and find her now. Be sure to take her treats with you. She's just like that little drubbing whore at the marina. She'll follow you anywhere if you give her a treat. Now go get my kitty back. No. Tak fajn, jdeme si vzít teda ty speciální pamlsky. Tak, tadyhle to je. Dobře, a kde já to teďka najdu? Tadyhle v inventáři, ha? Možná tadyhle technický. A nejsem si jistý, ale nikde to tu kruci nevidím. Tak, fajn, není to tadyhle někde? Ne, tadyhle to nebude. Zajímavý, uvidíme, snad to tam můžeme potom nějak umístit či něco. Každopádně ta puma se šla teda pomstit, je to mimochodem tady tahleta. Co vidíte vlastně na té mapce, takže tak. No dobře, tadyhle jsou ještě stopy krve dokonce. No jo, zdá se, že tadyhle asi šla. Jasný. Rajská brána, blablabla, tyto příšery napadly některých, jasně, několik, sorry. Tady těchhle těch, kruci, tohle to jsem nechtěl. No, co se rád dělá, tak to radši přebiju, jak to tu mám. Rovnou do toho, jo, tohle to máme. Tak, fajn, zlikvidujte. Tak, let's go. Tohle to by bylo, no a jdeme tu teda hodit někde ty pamlsky. Wow, sakra! Ty berte pamlsky výběru zbraní a odhoďte je. Tohle to budou asi ono, já fakt nevím. Tak jo. Jo, máme ji přivízt zpátky, fajn. Tak pojď. Jen pojď zpátky, doufám, že jde za náma. Jo, vypadá to, že jo, je pěkně rychlá. Tak, fajn, jen pojď. Jen pojď za mnou. Tak, super. Zase o krok dál. Tak, fajn. Hodíme to tadyhle, jo, vypadá to, že běží pořád za náma, tak jo, tadyhle máš další. Tak, vy tady děláte co, sakra hoši? Tak jo, jen pok, sakra, ale doufám, že no, jasný, už teda rychle vybíhá. Tak, dobře, budeme to hezky takhle házet pod sebe. Tak jo, jen pojď. Ještě tadyhle a tady už vidím hezky ten statek, či co to je, kde potřebujeme, jo, dobrý. Tak, fajn, sakra, ale co je zase tohleto? Tak, fajn, co je zase tohle, ha? No, let's go. Tak, ji zkusíme hezky nalákat. A až tamhle, akorát jak já se tam dostanu, ha?
Tak, fajn, já bych je tam potřeboval nějak nalákat, ale wow. OK, OK, hezky opatrně. Jak já ji tam sakra... No, zkusíme to hodit s tadyma. Tak jo, tamhle dovnitř a počkat, nejde to otevřít nebo? Jo, dobrý. Tak, to by bylo tím pádem. Jo, konečně, sakra. Tohleto je rozhodně o dost lepší, tenhleto, tohleto rychlo odemykání těch sejfů. Tak jo? You're sharper than you look. I'll be honest. I figured I'd never see you again. Thought you were a little dim in the headlights, but you proved me wrong. Ah, hell. Why don't you just keep the damn cat? I've enjoyed not having to deal with her incessant needs for food and water and attention the last few days. All right, off you go. We're done here. No, příjemná paní, velmi příjemná, každopádně. I teda máme. Vypadá to, že asi jo, počkat, můžeme se mrknout, no jasný. Tak, počkat. Rovnou si asi zavoláme, přidělit. Tak, fajn, je tady, jo, tadyhle je. No, hezký zbarvený oči ještě, paráda. Tak, fajn, to bychom měli, no tak tě rovnou asi otestujeme při nějaký akci, že jo, akorát tady teda koukám. Můžeme, jo, tadyhle je nějaká hlídka. Sakra, tady mám jenom perperský skrýče, ale počkat, tadyhle je nějaký outpost, mohli bychom se vydat na ten outpost. Tak, já si vezmu tadyhle ten vrtulník, jak tam můžeme rovnou doletět. Hádám, že ty asi nepoletíš se mnou, ale nějako tam doběhneš. A můžeme ji vyzkoušet, jak to bude fungovat, no, jestli je bude drkit potichu, anebo... Nebo je tam bude prostě likvidovat, trhat na kusy a bude jí to jedno. Blblblá, ticho šlápek, takže by to mělo... Takže by měla využít teda ten tichý postup, fajn. No, tak jo, já jsem teda zvědavej. Já jsem rozhodně zvědavej, co je tohleto? Je to nepřátelský vozidlo, nebo... Nejsem si jistý. Tak, tadyhle je ten outpost. Dobře, wow, tohle to jsem nechtěl, ale no tak. Já jsem chtěl jenom vystoupit. Tak, fajn, nejsem si jistý, jestli o nás ví, tak jako tak. Tak jako tak bychom měli být v pozoru a... Puma je hezky tadyhle. Puma, která se jmenuje teda Peaches, že jo? Tak, fajn, a my to tu jdeme prověřit. Tak, tadyhle je nějaký těžkooděnec. Jsem zvědavý, jak se poradí s tím těžkooděncem. Vypustíme ji na něj. Tak, a jdeme pozorovat, co se bude dít. Tak, jo, no, teda jako... Už jsem myslel, že... Počkat. Jo, už na něho vyráží. Sakra. Jo, zlikvidovala ho teda. Celkem rázně, kruci. Tak jo, ale můžeš pokračovat asi tady tímhletím. Nebo touhletou, nejsem si jistý. Tak, fajn. A vypadá to, že už ji položili. Tak, fajn, já nikdy nevyužiju tu likvidaci, kruci. Tak jo, vstávej, pomocníku, teďka ještě jdeme zlikvidovat ten zbytek. Tak jo, jsou tady ještě? Já tady akorát žádný už nemůžu najít, kruci. Tak jo, vy budete někde vevnitř či něco, nebo ne? Tadyhle máme všeho plno. Kde je sakra ten... Nejsem si jistý, jestli jako poslední cíl, nebo možná tadyhle to se bere jako ten...
To je jako poslední cíl. No jasný. Tak jo. Let's go, tohle máme. Tak. Na mojí straně určitě spokojenost. Sakra, ještě bychom samozřejmě mohli vzít někdy boomera a tak dále, ale... giant albino fish that swims around the marina. Locals call him Ragnar the Terrible. People have been trying to catch old Ragnar for ages, but he's damn stubborn. He likes to hang out by that little island over yonder. It'd be good for morale if someone finally caught him. I think you might have what it takes. Tak, fajn. No, hele, mohli bychom to jako rozhodně zkusit, ale... Já jsem tu odpálil ten vrtulník, že jo, já jsem prostě už jednoduše skočil, už jsem s tím ani nepřistál, takže bychom tam museli maximálně nějak dojet. Je to někde tadyhle, anebo doplout, jasný. Tak, fajn, já tam asi rovnou dopluju. Tadyhle ještě potom hlavní mise, dobře. Tak, si tady zavoláme nějakou loďku. A budeme muset asi něco koupit. No jo, tak co se dá dělat, vezmeme tohle. Tak. No, tohle to máme sice koupený, ale kde se to... Kde se to... Jo, tadyhle, super, takže to stačilo ještě jednou zavolat. A jdeme na to. Tak jo, Elkem můžeme přepnout tadyhle. Jasný, a ten kulomet. Dobře, dobře. Tak, fajn, jdeme mrknout na tu rybu. Tak, najděte rybářský prut. Koukám, že tady ještě mi nějaký medvěd. Tak, se ukaž, kámo. Tohle to by bylo a máme to. Podržením blablabla, přepnete na kolečko, otáčením, jasný. No, dobře. Tak, fajn, jak to zkusíme. Tak, fajn, sakra, tohle to jsem nechtěl. Tak, fajn, já pořádně nevím, jak tady tahle ta minihra funguje, ale... Zaseknout pravděpodobně... Nejsem si fakt jistý. No, jdeme to navíjet a jakmile potom něco půjde. Tak, jasný. A omezit pohyb ryby. Tak jo, jen pojď. Tak, fajn, zkusíme to ještě tadyhle. Tak jo, navím, co můžu, ale teda... Ta mrcha, té se jaksi nechce. Tak. No tak, kruci. Tak, pojďme to ještě vyzkoušet, no tak. Ale už ji skoro máme tadyhle. Tak jo, musíme s tím máchat ze strany na stranu a... Jo, něco máme. Ale asi to nebude to, co hledáme. Tak, dobře. Jdeme lovit dál.
Tak fajn, jen pojď, jen pojď. Tak jo, sakra. Tak znova. Tak jo. Ty jdeš ke mně, tak uvidíme, co to bude tentokrát. Tak jen pojď. Tak opět ze strany na stranu a... A zase tohleto, kruci. Jak to, že nemůžeme chytit, já nevím, jestli, jestli tady není ještě nějaká jiná návnada či něco. Ale neřekl bych, kruci. Tak, fajn. No, uvidíme teďka. Tak jo, uvidíme, co jsme chytli tentokrát. No tak, teď už by se nám mohlo poštěstit, nebo ne? Pořád jenom takovýhle menší rybky. No, těžko říct, co je tohleto. Tak. Dobře. A tohle to bude zase nějaká menší. Zase tahle ta. Sakra, nevím, jestli nepoužívám nějakou špatnou návnadu nebo něco. Jestli jsem si neměl vzít tadyhle. Já fakt nevím. Ale zkusíme to hodit tamhle. Tak, fajn, uvidíme, co jsme chytli tentokrát, ale... Možná tamhle bude. Tak. Tak, jen pojď. Uvidíme, jestli nebude náhodou na téhletý levý straně, ale tohle to vypadá, že bude o něco těžší kousek. Že by něco... Tak fajn, jen pojď. Ne, tohle to bude zase... Zase ta malá mrcha určitě. No tak. No jasný, že jo. Slunečnice. Nebo jak se to sakra... Tak fajn, zase nějaká slunečnice. Kruci, já potřebuju... Já potřebuju chytit toho veslonosa. Tak, fajn, co je tohle? Bílý veslonos, no ale... Těžko říct, jestli tu někde jako... Někde vůbec bude. No, tohle to je zase tahletá. Kruci, kolik jich už budeme mít, ha? Hele, já ho tu nikde nevidím, já potřebuju nějakou loďku k tomu. A mi neříkej, že... Že ho pořád nemůžu dostat. Tak, fajn, já tady zajedu s tou loďkou. Není tady někde? Tak, fajn, uvidíme, co jsme chytli tentokrát. Tak, jo, tohle to už vypadá, že je nějaký větší kousek. Nebo ne? Já fakt nevím, ale... Těžko říct, uvidíme. Uvidíme, co to bude. Sakra, no tak, ale ne, tohle je zase ta obyčejná. Ale tadyhle už jsem viděl ve vodě... nějaký větší kousky, kruci. Tak, fajn, jen pojď. Tak, co to bude tentokrát? No jasný, že jo. Samozřejmě. Tak jo, sakra, není tady. Počká, já se ještě trošičku popojedu. Tohle to už není možný.
Tady jsou jenom tyhle ty divný... No, pořád ty samý rybky, co k tomu dodat. Tak, fajn, uvidíme, co máme teďka. A vydá, tohle to už je jiná rybka. Tak, teďka se jenom snažit, ať nám neuteče. A je to pstruh duhovej. No, alespoň teda něco rozdílného konečně. Tak, dobře. Tak, tentokrát to bude. Jo, pět pstruh, fajn. No, dobře, zkusíme teda ještě tamhle. A tohle to vypadá, že asi úplně nepůjde. Počkat, hodíme to. Hodíme to trochu dál. Tak, fajn, co tentokrát, ha? Co jsme chytli tentokrát? Tak, fajn, mám pocit, že to bude opět ten pstruh, ale uvidíme. Uvidíme teda, co to bude. Tak, jasně, zase ten pstruh. Kruci. Tak, fajn. Nejsem si jistý, jestli přesně jako praktikuju správně tady tohleto, ale... No jasný, tohle to je zase ta slunečnice, skvělý. No, dobře. Myslím si, že tomu dám asi ještě jeden pokus a... Nechám to tak. Tak, fajn, co je tohleto? No, jasný. No, dobře, takže... vidím, že tohleto asi teďka neulovíme. Fajn, no, tak tím pádem se podíváme aspoň na tady tuhletu preperskou skrýž, když už teda... Jsme nic neulovili, co se dá dělat, já ještě mrknu, jestli se na to nepoužívá nějaká speciální návrada či něco, ale uvidíme, no. Tak, fajn, jdeme teda na tu skrýž, dostaňte se na místo, blablabla, tak tohleto, skvělý, vstupte do domu, ale no tak... Okej, pes tam. Sakra, kde se tadyhle jde? Tak, tadyhle to vypadá. Jo, tadyhle nějaký pes. Dobře. A co dál, ha? Tak jo, najděte klíč. No, ta klíč se rozhodně pokusit můžu najít, ale... Sakra, dívejte se na to, kolik jich tu je.
Tak, bla bla bla, kde může být ten klíč, ha? Tak, oregano. No jasný, my to budeme... Jo, my to budeme hledat tadyhle, dívejte se na to. Tadyhle by se teda měl nacházet někde ten klíč, jo? OK, tak to je skvělý. Tak to je skvělá práce. Ale vypadá to, že jako tadyhle nikde není, kruci. Tak, tadyhle. Tadyhle asi nic. Tak, tadyhle taky nic nemůžu najít, ještě tadyhle jsou. A, věda. Tohle to bylo ono. Skvělý, jak jsme našli klíč. A tím pádem můžeme vypadnout tady z tohohle domu. Tak, odemkneme to rovnou. A, věda, kdo to tady je? Zdravíčko, hoši. Tak jo, po těch psech rozhodně střílet nebudete. Tak, najděte skrýš. Tak, sorry kámo, ale myslím si, že ty bys nás nenechal na pokoji ani na vteřinu. Tak, tadyhle je ta skrýš. Támhle už to hezky svítí zevnitř, akorát se tam nějak rozstát. Nádhera. Tak, věda, tohle bychom měli. A tím pádem je to tadyhle pořešený a ještě tadyhle jedna skrýž, kterou bych možná mohl ještě v této epizodce na ní mrknout, takže jo, asi tam dojdeme. Doběhneme tam a ještě uděláme teda tady tuhle tu preperskou skrýž s tím, že potom už by to vyšlo tak akorát na konec téhletý části, takže tak. Tak, dobře. Sakra, ale tady by se jako hodilo sehnat nějaký auto či něco. Tak, dobrý, ty mě snad nějakým způsobem neohrozíš tadyhle. Tak, fajn, tadyhle je čtyřkolka, hele, já se asi vypůjčím tu čtyřkolku. No i když je to sice tamhle nahoře, ale alespoň to bude o něco rychlejší. Tak, děkuju mnohokrát. A jdeme na to. Tak, tohle to bude asi v nějaký jeskyni, vidím. Tak. Bla, bla, bla. Tak, ulov si. Tadyhle nějakýho sektáře. Tak, dobře, a tadyhle je někde ta skrýž, ale já si na to vezmu asi tu brokovnici. Tak. Myslím si, že ty mi tady s tímhletím můžeš asi pomoct. Ne, dobrý, vypadá to, že někam odbíhá. Tak, fajn. Co je tadyhle? Tak, a my se potřebujeme dostat. Hele, kde já to ale potřebuju? Tadyhle to sice vede, ale... Já nevím jako přesně, co tadyhle mám. To je zvláštní. Není tu ještě nějaká jiná cesta, či počkat. Tak to je divný. Tadyhle je to... Jasně, tamhle propojený, tamhle nahoru potřebuju. Tak, dobře. Kam teďka? Tadyhle ne, jo, tadyhle. Sakra, orientovat se jenom s tou baterkou, kterou máme připojenou na té brokovnici, je ne úplně tak... Tak super, no, ale asi tadyhle. Tak, létající oblek nepotřebujeme, to mi neříkejte, že tadyhle někdo je ještě. Mám pravděpodobně nějaký zvíře. Ne, vážně, tady jsou sektáři, skvělý. Tak, hoši. Tohle by bylo.
Tohle to máte spočítaný a koukám, že tadyhle ještě stejně nekončíme, že ještě potřebujeme tady nahoru. Takže tadyhle ta skrýž ještě taky není. Jo, tadyhle je, super. Tak, vestu máme, lékárníček máme taky 5, tak skvělý. No, dobře. Takže pro tuhle tu část si myslím, že už by to bylo tak všechno, takže jestli se vám tady tahleta epizodka líbila, tak budu rád, když dáte like, popřípadě zanecháte mému kanálu odběr, no a pro dnešek už to bude kompletně vše. Tak lidi, čaute.